Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Tak, jak leží a běží, ta lokace nebyla použita žádná. Vždycky tam byly nějaké úpravy, ať už to je třeba dostavba výtahových dveří na schodišti v činžovním domě, úprava ulic. Nejvíc úprav bylo na statku, který měl být jako na Šumavě, ale točili jsme tam na Slovensku, kde bylo hodně dostaveb a vestaveb. Nejlepší by bylo všechno podpálit. Základní problém byl vymyslet, kde natočit ty čtyři velké stadiony. Uvidíš, tata to zvládne. Až jsme našli opuštěný stadion v Brně za Lužánkami, kde jsme vybudovali celý to sportoviště, jak pro Londýn, tak Helsinki. Kdybych to neudělal, tak neběžíš. Tak i armádní hry v Berlíně, jsme tam točili ještě pražský stadion. Já jsem měl velkou radost z toho, že jsme chtěli být velmi barevní a velmi výrazně výtvarní. Tohle je teďka můj svět. Že tam překvapivě je docela dost filmové stavby, protože kulturák, ve kterém se to natáčelo v Novém Strašecí, tak než jsme tam stihli začít natáčet, tak ten dům prošel rekonstrukcí. Je to teatr. Čili tam výprava i stavba vlastně měla co dělat. Co já mám rád na tom filme je, že si můžeme dotvořit ten priestor. Mohla si to aspoň vymalovat. Ty věci, které tam shromažďujeme alebo nějako dekorujeme, tak vlastně určují tu postavu toho člověka, čím se on obklopuje. Zajíc se stáhl a vykuchal. Hlavně tými detailami vy vlastně určitě ten jeho stav, té duše alebo toho charakteru. Těch prostředí tam bylo mnoho. Všechna byla důležitá, protože tvořila dohromady tu mozaiku, která musela fungovat. Je to tu pěkné. V tom posledním bytě se asi dotýkáme docela blízko toho, jak to asi bylo. Kdybychom se nějakým kouzelným kukátkem podívali do toho bytu tenkrát. Bože, no vzpamatujte se! Český lev 5. března na ČT1.